Dobrý den, vítejte u dnešního videa, kde si ukážeme nějaké kamery z našeho sortimentu P2P kamer, které fungují s aplikací Tuya Smart neboli Smart Life. Ukážeme si, jak takovou kameru připojit, ukážeme si i nastavení nebo vytvoření účtu v aplikaci. Následně si ukážeme nějaké základní nastavení, aby jsme všechno měli. Vidíme, že zde máme bateriovou kameru, mám dokonce připojenou, rovnou si můžeme ukázat. Máme zde takovou kameru s 2 čočkami. Máme zde malou vnitřní kameru. A zde je takový ten nejzákladnější nebo nejhlavnější model, když bych to tak nazval. Kamera je venkovní, je otočná, dá se připojit jak kabelem, tak pomocí Wi-Fi nebo využít takzvaného hotspotu. Všechno si v tom videu ukážeme. V popisu tohoto videa bude rozepsaný obsah i s časama, takže když si rozkliknete, že si chcete přečíst popis videa, budete tam mít orientační časy, na které si kliknete, video vám tam případně přeskočí. Je to pro lepší orientaci. Stažení aplikace ve vašem telefonu, otázka, jestli máte Android nebo iOS, je to stejný. V Androidu otevřete Google Play neboli obchod Play, najděte si aplikaci Smart Life nebo Tuya Smart. Aplikace fungují obdobně, jsou až na nějaký designový rozdíly úplně stejný. Návod bude vedený v aplikaci Smart Life. Na iPhoneu nebo s operačním systémem iOS otevřete App Store a úplně stejně si najděte aplikaci Smart Life. Zde budete mít tlačítko stáhnout, nainstalovat, nainstalovaný, takže otevřu. Tak, klikněte na registrovat. Tak, zadejte platný e-mail. Zde můžete si kliknutím přečíst obchodní podmínky. Musíte zaškrtnout, že s nima souhlasíte pro další pokračování a klikněte na načtěte ověřovací kód. Tak, nyní vám na zadaný e-mail přišel kód ověřovací. Máte minutu na zadání. Po zadání autorizačního kódu se vám automaticky aplikace přeskočí na panel nastavení hesla, kde si musíte zadat 6 až 20 znaků v kombinace velkých a malých písmen a číslic. Použijeme naše klasický videonávodový. 1, 2, 3, kamera, 1, 2, 3 a klikneme na dokončeno. Tak, přejít do aplikace. Tak, zde se nám zobrazil základní panel aplikace. Tak, ukážeme si rovnou i jak dát paměťovou kartu do kamery. Je to dle typu zařízení. Tato kamera to má ve spod, pod gumovou krytkou. U této vidíte, že má z vrchu, tím, že je vnitřní, tak ani nemá žádné krytky. U této kamery zase vidíme gumovou krytku. Zde to máme pod šroubkama. Doufám, že nemusím šroubovat. Dobře, mám to tady taky pod gumovou krytkou. Po silikonovou, abych byl přesnější. A paměťovou kartu vložím do kamery. Tak. Paměťovou kartu zacvaknu v kameře. Opět uzavřu silikonový víčko, aby bylo voděodolné, a připojím kameru do zásuvky. Ke každé kameře máte vždycky příslušný adaptér, nejběžnější bývá 12 V, 2 A
U vnitřních kamer se používá 5V, u této bateriové kamery vlastně adaptér nemáte, pak zde máte jenom možnost pomocí 5V USB kabelu nebo adaptéru napájet nabítek baterie. Tak, já zapojím a vyčkám na kameru. Welcome to use the Chihuahua Smart Camera. The system is starting. Please wait. Tak, jiná kamera zahlásila, že se spouští a ať chvíli vyčkáme. Please scan the QR code on the camera and wait for the connection. Jiná kamera zahlásila, že už je připravená k párování. Tak při vydávání prvního zařízení tady vidíte přes celou obrazovku tlačítko přidat zařízení. V případě, že přidáváte další, vždycky budete mít k dispozici ten symbol plus v pravém horním rohu. Vyberte Add Device. Tak, vyčkám chvíli, jestli mi kameru aplikace nabídne automaticky. Mám zapnutý Bluetooth, ale já jsem připojený, někde připojený, takže se nenajdu, pokud máte zaplý Bluetooth, můžu vám tady nabídnout. Kamera automaticky zařízení, teda aplikace vám může nabídnout automaticky zařízení, případně pokud vám to nenašlo automaticky, jako mě, tak tady v levém meníčku vyberete vždycky, máte to hezky rozřazený, co je. Já si vyberu, protože přidávám kameru, tak fotoaparát a zámek a vidím zde kamera Wi-Fi. Tak, ano, zadám heslo pro Wi-Fi síť, kam chci kameru připojit. Please scan the QR code on the camera and wait for the connection. Wi-Fi síť, který kameru připojíte, musí být 24 GHz šířka pásma a musíte být momentálně tím telefonem na té Wi-Fi připojený. A klikněte na další, zobrazí se QR kód, ukážu kameře. Received configuration information, network connecting. Tak. Kamera zahlásila, že přijala informace, některé typy kamery pouze pípnou, takže klikneme na ozve se pípnutí a vyčkáme. Tak vidíme, že se mi přidala kamera, zde kliknutím na symbol tušky můžu měnit název, dáme třeba videonávod. Dokončeno. Zde si můžete otestovat, jestli má aplikace přístup k vyskakovacím oknům, což znamená, že vám bude posílat upozornění. Nyní mám již zařízení přidané. Můžu si, zase to teď už je to o každé kameře zvlášť. Budeme se věnovat téhle kameře. Tím, že aplikace je v češtině, tak si myslím, že není potřeba úplně dělat každou kameru zvlášť a projedeme si tuhle. Tak vidíme, že tato kamera má i funkci, že si můžete ručně rozsvícet a zasínat světlo. Můžete to dělat i tímhle tlačítkem. Tak a rozklikneme si kameru. Ta paměťovou kartu, kterou jsem do kamery vložil, může mít nějaký problém, přece jen je to tady testovací karta, která už mi tady nějaký rok probíhá mezi zařízeními a je možné, že už není úplně v pořádku. Tak můžeme si zaktualizovat.
update firmwareu, taky teď tam mě vyskočil, jak jsem ho rovnou udělal, ale nemusí se vám to stát u každé kamery. Je to o tom, jak vyšly zrovna updaty a jak byla zrovna kamera vyrobená a jaký firmware má zrovna v sobě nahraný. Kamera se aktualizovala. Tak si můžeme otevřít. Ano. Tak. Ukážeme si základní panel. Tady vidíte živý náhled té kamery, kde si můžete přepínat mezi kvalitou rozlišení HD, SD. V nastavení účtu si můžete i vybrat, co bude defaultně se spouštět, jestli kamera se bude, vždycky si ji rozkliknete v té lepší kvalitě nebo v té horší kvalitě. Zase je to o možnostech vašeho internetu, o možnostech, jaký máte data v telefonu. Samozřejmě HD spotřebovává mnohem více dat. Tak, tady takový symbol amplionu, můžeme si spustit zvuk, dám kameru dál od telefonu, kde já můžu... Tlučou se ty mikrofony spolu, protože ta kamera je hrozně blízko u toho telefonu, ale kliknutím si můžete spustit přenos zvuku od kamery k telefonu. Dalším tlačítkem můžete si pustit zvětšení. Tak, vidíme zde rychlost přenosu dat. Kliknutím ještě se vrátím v levém dolním rohu, roztáhneme obraz kamery na celou plochu obrazovky, kde vidíme, jestli se mi zobrazil ovladač pro ovládání. Tak, vrátím se. Tak, máme zde symbol foťáku, stisknutím pořídím snímek živého náhledu kamery a už uloží se mi do telefonu, stisknutím mikrofonu můžu přenášet zvuk z telefonu do kamery. Můžu vyzkoušet, jestli se mi bude tlouct mikrofon. Raz, dva, raz, dva. Zase to pískání je o tom, že mám ty zařízení hrozně blízko u sebe. Tak, dalším je symbol kamery, kdy s kliknutím spustím ruční nahrávání živého náhledu opětovným. Stisknutím záznam uložím nejkratší, možná nějakých 5-6 vteřin. Přesně tak. Když jsem udělal tu kratší, tu 2 vteřinovou, tak se mi to neuložilo. 5-6 vteřinový video už uložit jde. Nepředpokládá se, že si někdo bude dělat vteřinový video. Tak, podíváme se tady dalších možností. Jo, musím nejdřív formátovat paměťovou kartu. Tak, zde vidíme tu galerii těch pořízených snímků. Můžeme si měnit, jestli chceme světlý režim nebo tmavý režim. Privát mod, ve chvíli, kdy jste v oblasti, kde co kamera snímá, tak si můžete jedním kliknutím vlastně můžete tu kameru vypnout, aby vás nenahrávala a nekoukala na vás. Tak, noční režim. Night mode, můžete si můžete si přepínat, jestli chcete, aby kamera se přepínala v LED diody, kdy bude svítit bílé světlo, nebo IR diody, kdy bude používat pouze infračervené diody a bude mít černobílý obraz neustále. Tak, ovládání obrazu automaticky bude se přepínat dle světelných podmínek, ve chvíli tma přepne do černobílého režimu a máte ostrý obraz i v noci, nebo si můžete natvrdo nastavit, že chcete neustále barevný režim nebo neustále
černobílý. Tak, zde máte funkci motion tracking, kdy kamera sleduje pohybující se objekt v obraze kamery. Já jsem hrozně blízko, takže to nebude fungovat úplně správně. Nicméně můžu jsem zkusit. Vidíte, že kamera se mě snaží sledovat. Tak. To vypnu, ať mě tady neběhá kamera. Tak, motion detection. Spuštěním si zapnete upozornění na detekci pohybu. Vidíte, že okamžitě kamera zaznamenala, že se tady něco hejbe. Tak mi poslala upozornění. Pardon. Tak, můžeme pustit sirénu. Attention, you are under surveillance. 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 Tak, změní té sirény si vlastně můžeme změnit, ukážeme si a světla můžeme ručně zapnout, vypnout nebo nastavit plán, kdy chceme, aby se světlo automaticky rozsvícelo nebo zasínalo. Tak, zde na dolní liště máme zprávy, zde budete mít všechny informace o detekcích pohybu a dále zde se nám zobrazí directions, zde se nám zobrazí panel pro ovládání pohybu kamery, site, a zde si můžete vybrat, vytvořit třeba jednička, můžete vytvořit přednastavení kamery. Tak vidíte, já s tím uhnu někam dopryč. Tak a pouze jedním kliknutím mi vlastně kamera přijede do té pozice, kterou jsem si nastavil. Tak, a to rovnou nechám to tam. Kliknutím na symbol tužku můžeme upravovat, mazat uložené pozice. Cloud je to placená služba třetí straně, kde si můžete ukládat záznamy, pokud nechcete používat SD kartu. Tato služba již není od nás, nebo není naše. My se tomu dále nebudu věnovat v tomhle videu a ani ji nepotřebujete ve chvíli, kdy používáte paměťovou kartu. Tak, otevřeme si nastavení. Jsou ty 3 tečky vpravo nahoře. A projedeme si nastavení. Já se tady podívám v rychlosti, co tady je. Tak, můžeme si projet první položku, kde si můžete měnit název, případně vytvářet umístění. Lze vytvořit vlastně umístění, udělat si takové složky, dejme tomu, máte 2 adresy, kde chcete kamery používat, můžete si to vytřídit podle toho, my zde žádnou vytvořenou nemáme, můžeme se na to podívat. Určitě se podívejte v popisu toho videa, tam bude určitě sekce i s časem, kdy začíná vytváření nějaký té lokace. Tak, informace o zařízení, zde mám informace o IP adrese, o IDčko té kamery, časový pásmo, který je nastavený a signál Wi-Fi. Tak, rychlá volba, rychlá předvolba, automatizace. Vlastně celá tato aplikace funguje na bázi toho, že můžete různý zařízení, co máte přidaný, spolu fungovat ve chvíli, kdy dejme tomu si rozsvítíte pomocí chytrého vypínače, můžete si dát, že si dáte kameru spát, pokud ji používáte třeba ve vnitřních prostorách. Těch možností je hrozně moc, k tomu bych chtěl udělat jednou video, kde projedu všechny možné funkce, nastavíme si nějaké automatizace, ale tohle určitě nebude v tomhle videu. Tak, máme zde podporované třetí strany, což jsou hlasové ovládání. Máme tady jak Amazon Echo, tak Google Home.
zatím to v českých podmínkách úplně není funkční, tím, že tam není čeština, tak se tomu věnovat nebudu a ve chvíli, kdy někdo umí anglicky natolik, aby byl schopný si ovládat chytrou domácnost hlasem, tak nepotřebuje tohle video. Ale zde máme přepínač, kde si můžu vlastně kameru dát do fáze spánku, hnedka rychlým kliknutím vypnout. Zase, jak jsem říkal, pokud jsem někde v oblasti té kamery a nechce, aby mě nahrávala, a nastavení základních funkcí. Můžeme si zde zapnout, vypnout převrácení obrazu, kdy vlastně se nám otočí zrcadlově obraz v kameře. Je to podle toho, jak budete instalovat kameru, tak si můžete natočit obraz, jak potřebujete. Časový odeznak, jak už je napsáno, bude zobrazovat čas vlastně v tom záznamu té kamery. Tak, teď si můžeme přepnout režim zvuku, kdy máme buď jednostranný přenos nebo oboustranný přenos zvuku. A kalibraci kamery, můžete si kameru nakalibrovat, aby chodila správně, pokud se vám po nějakým způsobem rozhodí ovládání tím ovladačem, můžete si to skalibrovat. Trvá to dlouho a nepotřebuju to teď, takže to nebudu dělat. Tak, noční režim, automatický režim, vlastně kamera bude sledovat, při letmě bude sledovat pomocí IR přísvětu, ve chvíli, kdy zjistí detekci pohybu, rozsvítí bílé světlo, pokud dáte IR mod, ta kamera bude neustále koukat s těma IR diodama a bílé světlo se vůbec nerozsvítí. Tak, funkce nočního vidění. Automatický kamera si bude automaticky přepínat ty diody a ten černobílý obraz podle svých potřeb. Můžeme vypnout, zapnout ručně, pokud výstrahy, detekce pohybu. Tak zde můžeme zapnout detekci pohybu, to, co jsme měli tam v těch rychlejch volbách. Máme to i v nastavení, zde máme citlivost. Můžeme si nastavit oblast, kdy chceme, aby to fungovalo. Takže vidíte, že já si tady můžu nastavit, že chci, aby mi ta detekce fungovala jenom tady v tom čtverečku, dám uložit a bude mi kamera hlásit detekci pohybu jenom z té oblasti, kterou jsem si vytyčil. To vypnu, sledování pohybu, to je ten autotrack nebo motion track. Tak, můžeme si nastavit plán zase. Můžeme si nastavit od kdy do kdy chceme, aby nám chodili upozornění na detekce pohybu. Tak, nastavení paměťové karty, kde si rovnou, tím, že karta je nefunkční, tak si ji naformátujeme. Forwarding completed. Tak, vidíme, že jsem paměťovou kartu naformátoval a již mi funguje správně v kameře. Vidíme celkovou kapacitu té paměťové karty, zaplnění a zbývající kapacitu. Samozřejmě stále zde máme tlačítko pro formátování. Tak, nastavení nahrávání. Tak, zde si zapínačem nebo přepínačem můžeme zapnout, vypnout nahrávání na paměťovou kartu. Tím, že je již paměťová karta funkční, tak už mám možnosti spustit nahrávání, režim záznamu,
jak je napsáno, nahráváme pouze při událostech, kdy je nějaká detekce pohybu a podobně, nebo neustále nahrávání. Tak, zase můžu si vytvořit časový plán, kdy chci jak nahrávat. Tak, Cloud Storage, to jsem říkal, že se nebudeme věnovat. Zase můžeme zapnout funkci o odeslání informace o tom, že je zařízení offline. Tak a zde již máme časté dotazy, to je podpora aplikace. Sdílení zařízení, to nás může zajímat. Takže klikneme si, pokud chcete sdílet kameru, klikněte na sdílená zařízení. Zde vidíme seznam uživatelů, s kterými již kameru sdílíme. Vidíte, že s někým nesdílím, tak přidat sdílení. Tak a můžeme buď odkaz skopírovat, poslat jakýmkoliv způsobem, co je nám vlastní, nebo využít nabízených chatovacích aplikací, nebo odeslat ručně. Česká republika je pod Zkem. Můžeme zde nastavit i období, do kterému chceme sdílet kameru, nebo jestli neustále, případně ukončit sdílení. Tak. Tak, pak zde máme tlačítko pro restart zařízení a odebrání zařízení. Tak, tím, že už máme vloženou funkční kartu, nebo že jsme ji zprovoznili, tak si můžeme kliknout na playback. Tak a vidíme, že zde na časový ose vidím záznam. Tak, vidím zde i datum, případně tady kliknutím na symbol kalendáře můžu přepínat dny v kalendáři. Tím, že jsem kameru dneska zapnul, tak vidíte, že tam je záznam jenom dneska. Tak, samozřejmě můžu si nahrávat i záznam vlastně z těch záznamů, že si pustím záznam, co je na paměťové kartě, poté si nastavím, pustím nahrávání toho záznamu. Můžu se podívat v albu, že ho již mám nahraný. Když se podíváte do galerie vašeho telefonu, se vám to automaticky uloží tam. Tak, co si ještě ukážeme? Ukážeme si vytvoření té zprávy domů. Tak, se tady přesunu nahrávání obrazovky, mi to nepřekáží. Tak, když si kliknete na ikonu já, tak zde máte zprávu domů. Zde si můžete vytvořit třeba, já nevím, test, dám umístění. Tak, OK. Tak, přijďte další pokoj, můžu si dát třeba dílna, confirm, tak a uložím si. Tak, nyní si vlastně můžu přepínat mezi jednotlivýma domácnostmi. Já vám děkuji za vaši pozornost a věřím, že vám tento videonávod pomůže bez problémů přidání kamery a vlastně všechny zařízení fungující s touto aplikací fungují obdobně, takže případně se dá ten videonávod použít i pro cokoliv jiného.